Ahoj Děčíňáci, všichni poznáváte Teplickou ulici. Není to zdaleka jediné místo v Děčíně, kde momentálně probíhají rekonstrukce. Já si myslím, že je to dobře. Když se něco staví, tak to znamená, že je to cesta ke zlepšení. Leckdy sítě, které jsou v našich ulicích, v podzemí, jsou třeba až 100 let staré. Určitě lepší je rekonstruovat s předstihem, než čekat, až se propadnou v té nejhorší chvíli, kterou si můžeme představit. A za druhé je velice složité takovouto rekonstrukci naplánovat. Věřte, že mnoho let už probíhají koordinační setkání se všemi vlastníky sítí. Akce se plánují několik let dopředu a nejsou to akce za 100 000 korun, jsou to lezy za miliony až desítky milionů korun. To znamená, jakékoliv malé drobné zaškobrtnutí v čase znamená odsun, ale to si lesteři ty vlastníci nemohou dovolit, protože mají plán dlouhodobý na několik let dopředu. A my jako město jsme pouze jedním z malých účastníků, kde nás zajímá to finále, ten povrch. U takovýchto staveb silničních se velice často téměř z pravidla stane, že po odkrytí té povrchové vrstvy se objeví něco, co nikdo nečekal. Je tam nějaké staré vedení, nebo naopak tam chybí, nebylo zakresleno v mapách a znamená to kolikrát změnu projektu, což zase vezme čas. Musíme jako občané být trošku trpěliví. Buďme rádi, že jsme v zemi, kde žijeme, že jsou peníze na obnovu. Ta práce krom toho znamená, že lidé si nosí domů mzdu a že tady se u nás v našem městě investuje, to znamená jednou. Ta akce skončí a bude to tu krásné.